Nedá výpad. Nedá výpad? Tak je hodný. Takže, moji ženu znáte, ne? Jo, šéfe. Pěkná, co? Jo, šéfe. Výborně, uděláme si prezenčku. Nacházíme se v době kamenné. Kámen? Zde. Kámen? Zde. Kámen? Zde. Kámen? Zde. Aha, kámen? Zde. Kámen? Kámen? Jasně, zas nepřítomen. A kámen je určitě taky nepřítomen. Jako vždy. Zas jsou někde spolu. Zhovaží hé, Tatra. Hoga, hoga. Kek. Pardon, ale nebylo vám rozumět. Vymyslel jsem si právě nový jazyk. Starý byl lepší, ne? Nech má tě přilové šťastě a nech nik nezemřije. Ještě něco, šamane. Co ten přízvuk? Před chvílí jsem mluvil novým jazykem, tak mi ještě zůstal přízvuk. Začíná noc! Začíná noc! No tak, děti, to musíte pořád čumět na ty fresky. Zhasínáme. Co jste vy? Ráda vás tu vidím. Au! No tohle bolí. Ale ráda vás tu vidím. Můžu vám nabídnout to? Au! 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 Už nefunguje? Pardon, ustupte, promiňte. Pardon, ustupte, promiňte. Pardon, ustupte, promiňte. Pardon, pardon, ustupte, promiňte. Je to jen jedna mrtvá ženská, nedělejte z mamuta komár muta. Sejdeme se, pobrečíme si a hotovo. Skoro denně sežere někoho nějaké zvíře. Tohle neudělalo zvíře. Jasně, že jo. Ne, mám to. Podívejte, ona zemřela stářím. Tak, mladá. Aha, no jasně, to zní logicky. Šéfe, my spolu spíme, vaše žena a já. Teda hlavně vaše žena. Můj bože. Jak jste mohli zklamat moji důvěru? Pane bože. Pane bože. Pane bože. Nerozumím. Pane bože. Já vám taky něco musím říct. Nemějte mi to za zlé. Ale taky spím se svojí ženou. Pane bože. Ty s ní spíš, já s ní spím. Tak jsme se kvit. Najděte toho vraha. Ne! Rychle. Máme tě, chlape. Jo, byl jsem to já, přiznávám. Proč si je oba zavraždil tak, proč? Odpověz. Tak, celkem dobrý. Až ho chytíte, tak ho zmáčkněte. Ahoj, kameni. Ahoj, kameni. Ahoj, kameni. Ahoj, kameni. Nasatí klepeta. Ty, mrcho, a... Poslyš. Vyjadřuj myšlenky pomocí slov. Jo, a nebudeš z toho potom zmatená? Zkus to. Pstruh! Se rychle žene potokem! Proti proudu! Kameni? To je lepší. Ale zkus používat slova, která souvisí s případem. No jo. Jo? Řekni, proč jsi surově zabila dvě ženy, z nich jeden byl chlap! Au! To bylo mnohem lepší. Jo, ale něco ti řeknu. Předtím se mi to taky zdálo dobrý. Šaman. Koho tam teď budete v té jamě vraždit? Mravence?
Nebo hlínu? No, to bylo slabší.